Karle. Co je? To bych ráda věděla, kdo tady ty skleničky pořád postrkuje. Co skleničky, já nevím. Jsme tady v tom bytě jenom my dva? No právě. Je tady někdo? Karle. Mařečko, dobré odpoledne, mami. No to je překvapení. Ahoj, tato. Ahoj, vítám tě, synu. Zdravá, co potřebuješ? Ale že se nestydíš. No co to? Vánoce nejsou, svátek nemám, narození taky ne. Už ofink je to stejný, tak tady musí být nějaký důvod, ne? Že se ptám. No. Co, jaký si dáš? No červený. To máš kliku. Já totiž stejně žádný jiný nemám. Jako no. Jiný večer. Tak na to děkuji. Zdraví, Karlíku. Na to je taky tátu. Podívej se, Karlíčku, co ale jsem upekla. Mámi, nebuch ty. Pojďme. Na zdraví. A makový, he. To je i u nás vzácnost, teď víš. No. Na zdravíčku. Tak proč jsem přijel? Maminko, tatínku, představte si, že syn Karel v nejbližší době nastoupí tady na celnici, táto, co tomu říkáš? Nice. Žofy, slyšíš? No, no to je překvapení. Pled barodu hraděláku se naplňuje, Žofinko. No, některý rody to mají náramně složitý, ale snad nejhorší to mají rody pašerácký. Já když si vzpomenu na dětka, víš, to byl ještě pašerák poctivý z ty staré školy a známý po celém okolí. A potom táta... Ten chodil s Frantou Saurem přes hranice. Já jsem ti to říkal no, už. No jo. Žopinka to nerada slyší, no. Ale my dva jsme tomu dali ránu a šli jsme k celíku. No. Vidíš, a ten tam spad i náš vnuk. Ty jsi říkal, že on nastupuje tady u nás? Ano, tady mám jim to tady. A že jsi si ho nevzal k sobě? Máš rozum, Žofinko? Teď Karlík je vedoucí celní odbočky, nemůže si tam natáhat celý příbuzný. Tatínek má pravdu, maminko, tatínek má pravdu. A proto jsem právě přijel se zeptat, jestli by Karlík mohl nějaký čas tady u vás bydlet. U nás? No, no samozřejmě, hned opačli. A já ti vnoučka hned taky zaškolím. Tak s tím pomalu. Určitě stopla toho tyráka. Ale neviděl jsi tady jednu vyplašenou buchtu? Jako já? No. Já nekouřím. Řeč byla o té buchtě. To ne. To byl akorát nějaký chlap. Chlap není buchta, vole. No. Tak to zabalíme. A půjdem. Ahoj. Nazdar.
Můžete ven, už jsou pryč. No nebojte se, už jsou vážně pryč. Jsem přišli myslím. Jako blbej vypadá, fakt taky blbej je. Tak napokruj, Suvo! Na co? Pojedu do Prahy vlakem. Sláněj, on nic nejde, je to moje holka. Autem se mi z Prahy přivez, autem mi do Prahy odvezu, i? Co to kecáš? Já s váma nechci mít nic společného. Jo, tak... Když slečna říká, že s váma ne to, tak... Ty jsi nejen prolhaný, ale taky pěkně drzej, co? Budu tě muset umravnit. Ty jsi to na mě! Ale co, nestrkej do ní, ty! Co do mě strkáš? Co si to? Slouchej, mladej! No, pste, pste. No, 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 mládeži. Počkejte, počkejte! Ještě jste řekli, musíme něco vysvětlit, ne? No, a je to. Když chcete do Prahy, tak si musíte koupit lístek hned. Starejte se o sebe, prosím vás. Je tohle možný? Samozřejmě, že je to možný, kamaráde. Slečna si přeje, abyste ji neobtěžoval. Taky musíte vyhovět. A nezlobte. No, počkejte, přece to je jiná, no, když já jsem... viděl. Mohl byste mi půjčit 14 korun na vlak. Já? Adresu. Jakou? Vaší. Musím vám to nějak vrátit, ne? No, tak Kaličku, posluš si. No, ty kluka pěkně zaučuješ. Ale babi, na vojně jsem nepil ani pivo, ani kořalku. Tak vidíš. Jenom červený víno, dědo. Jsi dobře vychovaný. Jenom víno znalců. No. Tak na to celnický sloužení. A sakra, dědo. Ty máš splávek. A to já se s tím nemazlím. No. Ale tak táta mě povídal. Koukej, na tátu moc nedej. Táta je u celníku 15 let, co ten může vědět. A to nemluvím o tom, že sám nikdy nepašoval. Rozumíš? A takže mu chybí ten pravý celnický cit. Jo. Jo. Tomu vadí. Ale, jedo. Ve službě. A ty jsi fakt pašoval? No, prosím tě, to víš, že jsem za mlada taky pašoval. Já jsem byl nejdřív nějaký čas u financů, ale potom u celníku jsem prožil čtvrt století. A jo.
To by časí, kdo pak zemle, nepašoval. Ale můj táta a dědek, to byli pašeráci. No, hotový kouzelníci. To bys viděl, to já jsem byl proti ním hotovej v řídě, hochu, hotovej v řídě. Už jste u Frantisaura. Co u Frantisaura? To je takové... No, nech nám tady to kafičko, Žofinko. A už se neobtěžuj. Děkujeme ti, děkujeme. Děkujeme. Chtěl přisadit ještě. No tak to my si přisledíme. Koukej, zůstali ti tam nádobí a všechno ostatní. Počkej, dědo, já potom babičce s tím nádobím pomůžu, jdem. Jsi hodný a já tě nebudu přerušovat a nebudu ti skákat do řeči. Koukej se, já tě znám, ti to nevydržíš ani 5 minut, holka. Hele, dědo, počkej, tak hele, tak ty jsi byl v pašerácký bandě, pak jsi byl u financů, jo. No, paně. No to se nezlopalo, mě to teda nejde dohromady. Vždyť on u těch financů byl tak akorát rok. Potom přišli Němci a ty ho hned zavřeli. A on vůbec u financů moc velkou slavu neudělal, víš? No. On děda jednou... Jo, jednou, co jednou? Ona mi vždycky všechno lepší. Jde o toho Frantu Saura, víš? A Franta Saur náhodou za mým tatíkem vždycky jezdil. Zastavil. Já už mlči. Dobře, byl to Franta Saur, no. Počkej, babi. Hele, dědo, tak ty jsi teda... Ty jsi byl u pašeráku, pak jsi byl u financu, pak u celníku, no tak to si měl obrovskou výhodu, ty jsi ty pašerácký finty znal, no, počkej, ona to vždycky nebyla zrovna výhoda, ochu. Co myslíš? Tady šlo taky o charakter, rozumíš? No tak, jak já jsem mohl honit, dejme tomu takovýho Standu Běhounka, který měl doma 9 dětí, jo, jak stupinky. A právě toho Standu Běhounka jsem měl prokouknutýho... No prostě přečtený ho jako večerník. Ty si toho Standu Běhounka přece honil jednou, ne? To se nepamatuješ ty? No co honil Standu Běhounka? Já se ti divím. To byl tenkrát takový spletitý, rozumíš? Takový zamotaný, takový případ. A spletitý, zamotaný. No to jo, on to bylo náramně jednoduchý. On, děda, se Standou Běhounkem jednou na hranicích v noci na sebe narazili. A oba dva se strašně lekli, ale protože ten Standa se spamatoval první. A ještě navíc byl namazaný, tak popadl klacek a hnal dědu rovnou až do vesnice. To byla ostuda, to byl kabaret. No, ty to víš lepší, no. S tím Standou Běhounkem to bylo docela jinak tenkrát, rozumíš? Tam nebyl vůbec žádný paš, ani jedna holka z Pily. Taková reklamlíko bohatá, víš? Co ti budu povídat, byla do mě udělaná. Tak jdu asi pěkný proutný, no ne já, to šlo všechno z ní. A Standa byl žárlivý, no. Ale tohleto o ty holce babička neví. A to se nikdy nesmí dozvědět. To tak nekřič. Karlíčku, kdyby ti náhodou děda vykládal, že to s tím Standou Běhounkem nebyl paš, ale že v tom byla nějaká holka z Pily, tak mu to moc nevěř, protože on sice děda za tou cuchtou z té Pily pálil, ale to bylo až půl roku potom. Ty nezakuckáš. Tohle člověk. A tady já budu rok bydlet test. Důslednost ve službě, to je u nás alfa a omega, vážení soudruhu. Jasný? Slyším. Ano, bude to, jak jsem řekl. A nic se na tom nemění. Jasný? Šňůra vozů zase roste. Ne, co jsem to chtěl říct. Uvědomte si, že vaši nevšímavost, lhostejnost, povrchní výkon služby už nemá kdo napravit. Když někdo třeba nelegálně proveze nějakou historicky cenou památku, která se třeba penězma nedá ani vyčíslit, tak o to republika přijde. A kdo za to může? Kdo? No jedině vy. Rozumíte, jak to myslí? Dále? Bimbo, pořád nechceš hrát. Ještě tohle. Jo, počkejte, hned se vrátím. Já nikam nejdu.
Soudruh Král tady není? Jeleste, máte tady návštěvu. Vy jste nějaký vtipálek, co? Já jsem Karel Hradilák. Uh-huh. To je co? To je. Poslíšte, to jsem netušil, že v těle končinách nosej výlý celnickou uniformu. Podobné výle vy si laskavě ponechte na taneční zábavu. Tady jste ve službě. Pro mě kam tancovat? Koukám, že jste se už seznámili. Jo, bude pracovat ve vaší směně, soudružko Slámová. Bimbo nežer. Bude, by ten pes žral. Že dřevěný. Poslyšte, mladíku. Starou bačkoru je dřevěnej. Za prvé, náš Bimbo je knírač, specialista na drogy. A za druhé, nežere, protože má vylomený zub a zapálenou dáseň. Jo? Jo. To mě je opravdu líto, promiňte. A co bych promíjel? Víte co, až půjdete ze směny, přijďte se mi ukázat. No. Jestli vám ten humor vydržel. To je ale fronta, toto budem do rána, co? No ale když tož budu mít s váma, tak zase příjemně co teče, že? Myslíte? Víte, že s tou páskou si připadám spíš jako lídač v parku, než jako celník. No, zatím ještě žádnej celník nejste. Tak dělejte, nebo to budeme opravdu do rána. Celní a devizová kontrola, prosím, celní prohlášení, děkuji. Československá. Zajďte si za roh. Prohlídce. Můžete začít. Dovolíte vystoupit, byste z vozu, prosím. Prosím. Vzal byste kufr, prosím. Kufr? Já se obávám, že nebudu mít čím stáhnout. To nevadí. Přineste tu bedinku z nářadí. Thank you.
Tak je tam 500 marek a 50 dolarů. Tak vidíte, v pořádku to nebylo. Půjdeme sepsat protokol. A paní taky. Pojď, prosím. Slíbil jste přece, že se po směně přijdete ukázat soudruhu královi, jestli vám vydržel ten humor. To by mě tam musel někdo donést. Nohy mě bolej. Hlava mě bolí. Ježiš, z těch smradů, z těch vejfuků. To je škoda. Za 2 hodiny začíná ve městě taneční zábava. Je, no vidíte. Já bych s váma mohl tančit takhle dát po rukou. Počkejte, až sundáte tuhle pásku a dostanete celní uniformu a projdete ústřední celní školou, tak denně odbavíte 2132 vozů. Kolik? No. To jste řekla tak od boku, jste střelila, ne? To... Možná, že jsem střelila. Poslyšte, myslíte to s tímhle povoláním vůbec vážně? Poslyšte, už vám někdy někdo vážně řekl, že máte hezký oči? Ale jo, kamaráde. Říká mi to tak často, že už tomu věří. Je, to mám dneska den. To je můj manžel. A tohle je soudruh Hradělák, náš nový příslušník. No, nový, ale čilej. Jej, promiňte, to já jsem ani nevěděl. To nevadí, mě to nevadí, jestli to nevadí moje ženě. Jituško, zbál se, pojedeme. Jo. A ty říkáš, Karlíku, že... vždycky šahla sem, šahla tam. A vždycky něco našla, jo? Ale no tak, to víš, že vždycky ne, no.
Ale dědo, hele, představ si tu situaci, jo. Šňůra utáků na celnici. Horko hrozný. My jdeme a ona ti první auták přejde, druhý auták přejde, třetí mine, čtvrtý mine. A u pátého se zastaví, sundá puklici. A co bys řekl, že tam našla? Prachy. No jo, ale to předtím se musel já ten auták celý kompletně prohlídnout. Jo. A samozřejmě, že jsi nic nenašel, jo? Co, nevím, že jsem nic nenašel. Já jsem dokonce nahlas, vehementně hlásil, že to je všechno v pořádku. Dědo, já jsem ti tam fakt musel vypadat jak šašek, to bylo. A pak si u všech autáků. Ale ani nemluv. Pojď, dědo, představ si, že ona se pak na puklice už celý den vůbec ani nepodívala. Rozumíš? Ona ti jde a jakhle šáhne pod nárazník, jo? Tam bylo leukoplastí přilepených 5 zlatých prstínků. No, prosím. To mě řekni. Dělej, dědo, prosím tě, hlavně do mě nemlať, mě všecko bolí. No, prosím tě. Bolí takový mladý kluk, víš co, naše generace musela vydržet. No jo, vy jste byli jiný u náci, to je vše. Co to máš, reumatismus? Ne, zánět těla asi. No jo. Jestli pak ty víš, milý Karlíku, co to je tenhle ten? Celnický čuch. A dědo. Ten chlápek, co jste u něj našli, ty peníze v těch puklicích, jak pak on se tvářil? No, to seš teda na velký omyl. Ten vůbec nevypadal podezřele. Ne? Fakt ne. No hele, dědo, ten byl takovej, no, sympaťák, příjemnej, rozumíš? On se tak klidně usmíval. Já. A jaký pak on měl důvod, že se tak klidně na vás usmíval? Když tam byla fura aut, že jo, je horko, z vás teče pot. Vy to všichni zdržujete. No, co je? Vidíš. Hm? Vidíš, no, možná, že máš pravdu. Hm? Asi jo. No vidíš. A teď si vem druhý případ. Kdo chce pivova čepu, kdo? Je, babi, já. Jak na zavolanou? Já mám teda žízeň jak zasypaný stakar. Já ho tady poučuju, víš, a tak mě vyprahl. Já, už jste nejmíňu Franty Salera, viď? Franta Saler, podívej se, Žofinko už jsme o půl století dál. Ale jo, tak to můžeš Karličku dědovi věřit. Tohle to v tom, on má pravdu ve všem. Je, já vám zapomněla na skleničky. Ale jaký pak skleničky, skleničky nepotřebujeme. Pivo se nemá přelejvat do skleničky, na to pamatuju vždycky. No budeš. Pivo se nemá. Budete mít k večeři brambora. Je, babi, bramborák. Dědo, bramborák. To bude muset dojít ještě pro jedno. Tak podívej. Teď si vem ten případ, že někdo na ty celnici se rozčiluje, huláká, křičí, znervozňuje všecko kolem. Dědo, prosím tě, no? Co to plácáš? Dej sem to pivo, teď už mluvíš cesty. Jaký pak křičí rozčíle? Teď si říká, že podezřelý je tím, že se usmívá, je klidnej. Teď říká, že podezřelý je tím, že se rozčiluje a že... No, vidíš, jak tomu nerozumíš. A to je, ukrdej to se, to je právě v tom jádro pudla, že to je ten celnický čuch. Jej, Karliku. A teď se to... Moším. Děkuji, moc hezký to bylo. No to víte, 5 měsíců na turné. Tak jsme rádi, že jsme tady, jo. A kde jste všude byli? No tak Vídeň, Stuttgart, Johannover, Hamburg, Berlín, Drážďany, no.
Doma je doma. Všechno v pořádku, budete si potom moc vyzvednout v pasi. Díky. Prosíte, mohli byste ještě něco zahrát? Jistě, paši. Pak to je? Mariánka. Jenom trošku. Marihuana. A tomu říkáte trošku, jo? Tak se nedá hoši nic dělat. Trošku vás tu zdržíme, kdybyste byli tak hodní do vedlejší místnosti. Jo? No prosím. No, promiň, kolego. No, tak to teda bylo perfektní. Umí. No, umím na saxofon, víte, tak hned jsem si říkal od začátku, proč ten... Když ta altka nehraje, přece to není normální, že jo? Když to šlape pěkně, no, tak jsem si říkal, v tom bude nějaký důvod, ne? No, tak jsem potom šel a... To je snad důvod, že jo? Stejně mi to nejde do hlavy. A co, prosím tě? Co je nad náma? Co by tam bylo, je tam hezky, tak je modrá obloha, nikde ani mráček. A co za tou modrou oblohou? No, tma. A co za tou tmou? Co nekonečná tma? A co za tou nekonečnou tmou? Hraj, Poldo, když je něco nekonečný, tak to znamená, že to nemá žádný konec. Hloupost, všecko musí mít nějaký konec. Co teda za tím koncem, myslíš třeba lidi? No, a už se sem chystají. Co nejdřív sem přijetí. S tebou je to těžký, Kadle. Vždycky, když máš vysvětlit něco složitýho, tak si začneš dělat šprťouchlet. Ale jdi pojď, nic rozumího jsem o tebe dnes neslyšel. Hele, jde sem nějaká frajle. Jaká? Mladá, stará? Mladá. Jestli nejde za mnou. Tady vás nějaký... To je úplně... Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Dal mi tuhle adresu. Ta slečna jde za naším Karlíčkem. Je to jo, posaďte se u nás. Tady je ta dvacka. To já. On už ví. Co to bylo? Karlíková nevěsta. Doma, slečno. Jestli byste tento, tak... Vlado, máš to hotový. Jo. Já jsem vás právě chtěla poprosit, kdybyste mu mohl říct, aby jsem na chvíli přišel. No vidíte, mě to taky napadlo. No, tak se. Ty znáš? Co? Vy si znáš? No je.
Jak s ní čekám dítě. Ad. Paní. Ještě něco si dáte, slečno? Kafe. A to už jste měla. Nechcete dobrou polívku? Jakou? S houbama. Taky. Polná je srandista, co? Jak se to pozná? Přece ho znáte, ne? Neplatím. Prostě ne, na stole 8 korun. Hele, já jsem přece... Nemám drobný. Porád furt. Tak počkej, co jsi to měl? Kolikou? 8,20. No vidíš, kdybys měl drobný, tak jsi ušetřil česnák. A ty, kdybys měla hubě dráty, tak do ověra upleteš tetr. Jo, ty ahoj. Toho nakecáš. Dejte mi lahé červenýho, jo? Je. Dobrý den. Dobrý den. Máte tady volno? A jaký to bude červený? Víno. Hele, vy taky znáte Poldu Janáka? Vy ne. Však se slušně zeptá, ne? Jsem teda nevěřil, že mě tu dvacku přivezete osobně. To víno neobjednávejte. Ne. Ne. A proč? Já nechci. Nechci, aby se mnou každý chlap začínal hovor přes flašku. Je ti snad jasný, že nepřijela kvůli tý 20 koruně? No tak hej, mně je jasný, že mohla taky těch 20 kašek poslat poštou. Takže teda přijela kvůli našemu Karličkovi. No určitě. No a co by ne? Kluk už je dospělej, už je to chlap. A ona, jak jsem si všim, na určitých partích těla je taky celkem pěkně dospělá. Že se nestydíš. Ale dědo, prosím tě, jde mě o takovou věc. Nenašlo by se bydlení pro jednu slečnu? To nevím. Tak teda, u nás bydlíš ty, že? No a víc místa tady není. Ale ne tady, někde jinde. Co? No tak moment, Karličku. Tvůj táta tě u nás ubytoval, tak jsme tím pádem za tebe tak trochu odpovědní. Kdo je to? No kdo, jste jim přece viděli, ne? Jak se jmenuje? Jolana Nováková. Odkud? Z Prahy. Čím je? No, ona teď... To... No tak, šofinko. Ptám se, co dělá? Tak mohla by dělat třeba tady v družstvu, ne? Jo, takováhle svečinka z Prahy se ti požene ke kravám. No, proč ke kravám? Co je vyučená? Dělala v kanceláři. No, to by bylo něco. Já jsem zrovna tuhle mluvil s Jardou a povídal, že by potřebovala nějakou zdatnou ženskou sílu do kanceláře. No, vidíš, no. Co jsou její rodiče? Nemá rodiče. Každý z nás má, anebo měl. Ale prosím tě, dědu, ať toho nechá. Tak nech toho. Čeho? Já nevím, čeho má. To věčného vyptávání. Jo. A ty nic neprost. Jak dlouho ji znáš? Je. A... Takže už o ní všecko víš? Jo, všecko. A ona snad někde bydlí, ne? No bydlí v podnájmu v Praze, ale už tam nechce bydlet ani hodinu, no tak... No a tvůj táta to ví, že ty si ji chceš vzít? Babi, prosím tě, proč bych si ji bral? Jo. To se ví, proč bys si ji bral? Já myslela, že když takhle jako spolu... Podívej se, babi, prostě holka se ocitla v takový nepříjemný situaci, no tak se jí snažím nějak pomoct, ne? Jenom s tím bydlením. No jenom s tím bydlením. Jo, tak takhle to je. No tak to bysme ti snad mohli pomoct. Že? No, já taky myslím. Pepinko, já ti závidím, že máš pořád takovej apetit. Tak si vem se mnou, pojď. A jo, ne.
ale kafičko budeš. No tak to si dám. Máte teď doma veselo, viď? To teda máme. Nevěřila by si, jak se ten můj Karel změnil. Je teď samej humor. No. No, škoda, že jsem si tu učitelku nevzala na byt. Místo máme havaděj. To si teda měla. No, co nadělám, no. Pepinko, já bych pro tebe měla návrh. Dobrý den. Je to výborný, princezno. Mám pro vás podnájem a možná i práci. No, co tomu říkáte? Že jste moc hodnej. Hodnej, jo. Víte, každá holka, kterou jsem kdy v životě poznal, tak říkala, že jsem hodnej. No, to bylo všechno. Ne. Vy jste opravdu hrozně prýma. Já už jsem vás ocenila na tom nádraží. No. Jak jste mě tam bránil. To by udělal každý. Víte, že ne. Takový jako jste, vy jsem pohrala za celý svůj život dva. Dva? To je málo nebo moc? To je o jednoho víc než jeden. Jenomže ten druhý už mě dávno pustil k vodě. Jo. To byl některý z té party? Nebuďte bláhovej. Víš, já jsem bláhovej, princezna. A neříkejte mi pořád princezna. Tak co vám mám teda říkat? No kde budu bydlet? No u Janáků. Jo? Jo, to jsem vám ještě neřekl. A vy nemáte co pít? Je, tak počkejte, já to hned zařídím. Vlastně můžu? Jo. Tak necháte to na mě, jo? Milko, prosím vás, dejte mi pakrát věci. Nezlobíte se. Já jsem opravdu trdlo, to je... Emilko. Jak to bude? To jsem rád, že se nezlobíte. Srdce máš už zadané a že právě proto každému odpovíš ne. Princeznu, princeznu, otevři v okno, venku je hezký den. Na okno ti zaťukalo ráno. No, talonem. Vy jste nějakej veselej. Jen aby vám ta princezna nevzala zase draka. Jak to zase, jak to draka? Podívej se ven, všichni tví ctit. A muzikantský celník. Tady hlášení bezpečnosti, nějaká parta vykrádá sbírky starých mincí. Jo, Mozarte! Nespolej, že budou zase v saxofon. No jo, ale vy jste už přes rok nikde nepracovala. Poslední razítko máte... Ano, já jsem byla rok doma, ale teď bych chtěla pracovat. No jo, teď byste chtěla pracovat. No podívej se, Jardo, sečna tady o místo nežebrá. A když už jednou chce pracovat a ty stejně ženskou v kanceláři potřebuješ, tak co? A nakonec tady sečna je to...
No, kamarádka mýho vnuka. Žádná cizí ženská. No tak jo. Zítra můžete nastoupit. Že ta holka nemá ani kufr. Ale prosím tě, má všechny věci v Praze, no. Co pak mohla vědět, že tady dostane pod nájem? No jo, to je pravda. No tak. Dále. Dobrý den. Pardon, já jenom, že od zítřka budu dělat v družstvu. No to je fajn. Gratuluje. Pojďte dál. Pojďte si s námi vzít. No ne, pojďte, díky, pojďte. Pojďte, pojďte, u nás se nemusíte stydět. Posaďte se. No pojďte, Poldo. Posaďte se, nesrkej. Tak. Tak to vidíte, že od té doby, co u nás bydlíte, nemůžu běhat po chalupě jenom tak v podlíkačkách, to je jasný. No a když se mám najednou učit jinak jíst, ne? Mě to vůbec nevadí, pane Jana. Dobrou chuť. Děkuju, dobrou chuť. Dobrou. Ta je bezvadná. Dobrá. Doma vás naučili na polívku, víte? Doma mě nenaučili vůbec nic. Jak to? No rodiče ne. Já jsem svý rodiče nikdy neviděla. A v tom družstvu vám budou platit kolik? 1000. No, no, tak to je pro začátek. Hmm, to. Tak moc to zase není, to si některé holky vydělají v Praze za 2 dny. Ne. No, napad, je to možný? No, ale to není... Tak jasně, není to stálý, jak kdy, ne. No, a proč jsi to v kanceláři? Ale ne, šlapky. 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 No nebojte se, k těm jsem nikdy nepatřila. Ale pár jsem jich znala, takže to vím docela přesně. Kolik je vám let? 22. To už víte o světě hodně. To jo. Fakticky toho vím o světě docela dost. Čeká na našeho Karlička. Ale ty kalhoty, co to děvče nosí teda pořád, já nevím, víš. Co máš, jaký kalhoty? No ty moderní přece. Ty, co jsou upnutý tady vzadu a i tady no, zepředu taky. No já nevím, jestli jsou upnutý, tak to nezáleží jenom na těch kalhotách. Taky záleží na tom obsahu, co ty kalhoty nosí. Jo. S tou spolu. No to jsem zvědavá, jestli se Kája půjde napřed domů najíst, anebo jestli se hned s ní půjde někam cournout. No. Karliček je hodný, jde napřed domů. Babi, hele babi, já si ještě odskočím a potom se najím, jo? Promiň. Karliček je hodnej, víc? Jenom, že milá Žofínko, on je taky mladý. Vy jste na mě čekala, tak asi máte nějaký důvod, ne? Tak ten normální asi nemáte. A jaký normální máte na mysli? Jako když čeká holka na kluka. Vždyť já tady nikoho jiného neznám. Kromě mě, že jo. To jste si teda vybrala, to vám řeknu.
Já mám hubu jak pytel na hady. No vážně, se podívejte, to je... Stále trdla. No, si myslíte, že ten pásek na tom nádraží je opravdu? V čem? On říkal, že jako blbej vypadám a taky blbej jsem. No jo, no. S váma není rozumná řeč. No vidíte. To je úplně zákonitý, člověk vždycky ztratí řeč. Právě v tom okamžiku, když by to chtěl hodně takový... Řekněte, co mám dělat. No. Víte co, princezno, já mám nápad. Já... Kdybys mi aspoň neříkal princezno. Tak víš co? Já mám nápad. Pojedeme se podívat do města na tancovačku, jo? Podívat, jo. Já nevím tancovat. Snad od nich nikde nebudu mít pokoj. Co se ho tak bojíš? A vůbec kdo to je? To nerobím. No toho jsem poznal, ten druhý. Jeden Němec. Z Mnichova. Dobrý tro. Nazdar. Tak pojď, pojď, sloužíme spolu. Soudružka Slábová si vzala volno. Jdu pod poručíku. Můžu se vás na něco zeptat? No prosím. Jestli má moje žena hezký oči, jo? Ne. Podívejte se. Dejme tomu, že by tady byla taková parta, jo? A ta parta by měla to by měla takový prostě divný styky třeba s nějakým chlapem z Mnichova, nebo rozumíte? No dobře, a co ta parta tropí za hlouposti? Já nevím. A co vyvádí ten pán z Mnichova? Nic. No tak v tom případě se nedá dělat nic. Leda byste věděl o někom, kdo by nám k tomu mohl říct kapku víc podrobností. To ne, to bych nevěděl, to... No tak tahle etuda se ti moc nepovedla, Mozarte. Pojď, jdeme, jdeme. Ona... No kdo máš pásku? Sloužíš mlíkem, jo, nebo co? Tady. Neschledanou.
Dobrý den. Kufr, prosím. Kufr. Víte? Chlapík z Míchova, co se vám o něm říkal? A ten určitě něco veze. Co veze? To nevím. Prosím, že nedělej mi z toho detektivku. Was kann nur hier passieren? So eine Frechheit. Was für einen Sinn, so etwas. Zlatý dukáty. To je vaše? Já. Sepíšeme protokol. Kdo je to? Nějaký Klaus Majster a slečna Horstová z Mnichova. Prosíš, jak jste na tohle mohl přijít? No co pak já. Žilička byla těžká vedlení Šroubová, došlo mě to ale pozdě, no, ale jak si na to mohl přijít ty, Mozarte? To je otázka. To bude asi ta ukradená sbírka starých mincí. Tak to vám teda, hoši, gratuluju. Gratuluju. Prosím. Děkuji. Špatně nepíšete, ale ty čárky. Kde? A tyhle vložený věty. To snad není taková chyba. Když to podepíšu, tak je ten dopis mojí vizitkou a ne vaší, víte? No ale jinak to s váma jde. Až vám projde zkušební lhůta, tak vám přidám 100 korun. To mi budete přidávat každý měsíc. No samozřejmě. Ale teď už jenom práci. No, já si teď skočím na Národní výbor. Jo, abych nezapomněl. Chtěl jste si jet do Prahy pro věci, ne? Mohla bych dneska. Za hodinu mi jede vlak. No, proč byste nemohla? Ale po zejtří se musíte vrátit, je schůze. Budete dělat zápis.
Tak tohle se vám povedlo. Ten Klaus Meister ze sebe vysypal všechno, jak u nás doset na židli. No. Všechny mince kupoval od jedné bandy, která po republice vykrádala sbírky. Hm. Jo, a řekl nám i dokonce jméno toho páska, co tu partu ved. Jo. On je z Prahy, už tam měl náčelník. To je marný. Vokáč s Hradilákem se vyznamenali. No já ani tak ne, ale tady náš Mozart. Já taky ne, to byla náhoda. Ale no, jenom žádnou nemístnou skromnost. Ten chlápek je z Mnichova. Vy jste se mě přece ptal, jestli by se nedalo něco dělat s nějakým podezřelým chlápkem z Mnichova. Mluvil jste o nějaké partě, ne? No to... A vy jste věděl, že ten majster něco poveze? Nevěděl. No opravdu ne. No o těch mincích to už jsem vůbec nevěděl. Tak jsem něco tušil, no. A řekl byste nám, jak jste k té předtuše dospěl? No já jsem viděl, jak se ten pásek bavil s tím Němcem z Mnichova, tak... Jo, komu jsem vám představil, že je z Mnichova, ne? No tak jak jste na to přišel? Jsem je slyšel, z dálky. No ale jak jste tak na dálku získal předtuku, že ten majster s tím páskem jsou podezřelý? Já jsem ani nevěděl, že se jmenuje majstr. Tak... No, ty možná ne. Ale třeba někdo jiný to věděl. To ne. To nemohl. Tak moment, moment. Vy to nějak obracíte na hlavu. Místo, abyste ho pochválili, že se mu podařilo odhalit zlodějskou a pašeráckou bandu, tak ho tady vaříte ve vlastní šťávě. Takže závěr je jasný. Náš Mozart není jenom muzikant, ale taky detektiv. Prosím tě, nebruč, všechno má svoje stinné stránky. Dále. Prosím vás, Jolanka, promiňte, dobrý den. Jolanka je doma. Vítej, Karlíku, pojď dál. Ne, je doma. Není. Vy jsi jel do Prahy pro věci. A kdy se vrátí? Zítra večer. Že ti... Aha, tak děkuju. Naschledanou. Dobrý den. A buďte zdrav, co se děje? Prosím vás, Jolanka odjela. Jo, odjela do Prahy pro věci, zítra se vrátí. A jela vlakem? Letiště máme naplánovaný až na příští rok. Vy spolu chodíte? No, tak... To je skálka. No jo, ale se mi to vlastně nabídla sama vyjela a vlak jel za hodinu. A tak, to je něco jiného. No, až tyhle stromky vyrostou, Karle, to už lidi budou vědět, co je nad náma. Svoje starosti tak bych chtěl mít. Ale udělej tu díru pořádně, takovej strom to má těžký, než se uchytí. Jako lidi. No, počkej. Člověk a strom, to je něco jiného. Člověk má hlad, tak si řekne, ale strom? Jak ti má říct, že jsi mu zfušoval díru, nebo co? Ale Karle, aby ti místo toho stromku nevyrost ten rejč? Teď to prosím tě. Hado! Nemáš tu svou podnájemnici? Vík je v Praze! Jo, mě ale slíbila, že dnes ráno bude v práci. Za chvíli je schůze. Má dělat zápis. Neboj, určitě přijede. No, jen aby. Jo, mluvila jsem s manželem. V Praze už zavřeli celou tu partu. Byla mezi nimi taky ta vaše princezna. Zrovna se prý balila kufry a chtěla zmizet. Poslu si. Ne, děkuji za to, já řídím se. No, kapka těm, kapka. Prosím.
Prosím tě, Poldo, přestaň to fňuknout. Ještě mi tady... Zofinku rozbrčíš. A to nemáš pravdu, Karle. Každý čas chce svý, přišel čas loučení a tak se sluší. Já ti pomůžu, maminko, počkej. Děkuju ti, Karlič. Počkejte, já vám taky pomůžu. No jo, sakra, já jsem tady měl někde. Čepici, neviděli jste moje čepici? Počkej, jo, moment, Karle. Neviděli jste moje čepici? Karlíku. Co? Počkejem. Co pak? Tohle jsem ti chtěl říct. I dobrý muzikant se sem tam někdy přešmátne, ale to ještě přece vůbec neznamená, že by kvůli tomu měl přestat hrát, ne? Doufám, že chápeš, že se to netýká jenom muziky. No, tak pan Janák, kdyby se tady náhodou objevila, tak... Samo sebou, to se rozumí, dám ti hned vědět, Karle. Ještě zabal. Tobě, prosím, tedy já to nemám už vůbec kam dát. Podívej se, mám všechno plný. Tak to jde, Karel, přijde vás k tobě přistou. Po cestě ti to přijde chutí. A tady jsem ti nechal zabalit na hlinku červeně, kdyby ti přišlo mdlo. No. Babičko, tak moc krát děkuju za všechno. Nemáš zač. A... Bude nám tady smutno. Ještě půl roku uteklo jako voda. No, tak půlku, až se vrátíš z ty... z ty celnický toho školení. Ale to není školení, jdi do té ústřední celní škola. No bože, tak snad jsem tak moc neřekl. Já to chtěl v uniformě, viď? Sakry. Jo, kam tě kluku šouknou. Ne, já jsem mluvil s králem a ten chce po škole zpátky sem. Tak to by bylo. No, to by bylo terno. Pojďte, tady za chvilku máš, tato, pojď, vezmiš mi ten saxofon, jo? Pojď, netáhni se, ukáž. Já bych ti... Sakra, kde já jsem nechal tu čepici? Zůstaň tady venku, by se snasty. Maminka má pravdu, táto z Bohem, pa. Ahoj. Nazdar, kluci. Já bys tady babičku zlobil. Ne, nazdar, kluci. Ale dítě, no aj, prosím. Jsem nějaký prostidlej, sakryš. No. Jej, bude nám tady chybět, vy. To bude, holka. To bude. Co se dá dělat? Takový život. Karle. Co zas? To by mi teda opravdu zajímalo. A co? Kdo tady ty skleničky pořád popostrkuje? Ano tak. Ty jsme tady jen... My dva, Zofínko. No, právě.